Jsem zapomněl nahrávat, tak jsem to zapaš teď. Jo, jako... Ty vole. Tam to prochází. Pěkný Dobrý. blok. Middleman. Dobře. Ty vole. No, uvidíme. No, To přehrál v středu. to chtělo být prostě na ten kraj, no, sorry. Hezky obron. To jsem, že už jsem dal. Pěkně si to obešel. Ty vole. Kousíček. Dohnal to. Hezký míč. Škoda. Pěkný centra. To je škoda. Dneska ty hlavičky mi nepřejou. Pracování. Dobrý. To ještě bude nervák, ty vole. Jo no. Lá. Škoda, hezký. Tam letělo. Musaj. Tedy to tam netrefilo. Teda jsme ji nestihl na to. Ty vole. No co tam debilně otočil s tím míčem. No. Dobrý. Já. Ty vole. To mu přistačil. Ty vole. Bylo taktický podskočení míče. Ach jo, já ho chci otlačit a... Já sám. Dobře, hezky Veny. To jsem se lekl. Jakože ho stá. Jo, už Ten to stál. Jako stačilo, aby upad. To jo, tam to stačí vždycky, ani se ho nemusíš dotknout. Jo no. Je to ten skvělé. Pěkně. Naše? No. Až tak pěkně ne, ale... Zkusil jsem to. Jsem ho chtěl Zkusil jsi na ukecat. rozhodčího. Hezký skapy. Zpátky. No to jsi to přebral fantasticky. Jo, že co? Hernej. Hlavně, že si udělal ten úkrok, aby nemohl centrovat pravačkou, jak jsem původně chtěl. Poločas. Ne, nebo ty 2 minuty Prdel to mi tam zůstal jeden, já se lepší. protáhne hajzlo na ten gól. Dobře. Ještě on to zbloknul, ne? No ne, já myslím, že rok Ne. chce. Nevadí. Dobrý parád. Teď to ubrání. No, radši v bráně zůstanou, ten golman vyběhne třeba, posere to. Ten golman vyběhne, trefí tebe, spadne a bude to gol. Dobře. Ale A teď to pryč, blízko. Ne, ještě to nechám. Ale to nedá s tímhle
RBčko a CBčko mám slušný. Dobrý. A nevadí, dobrý je to zatím. Titul v ruce. Máme hole v ruce. Hrádecký. 3 vyhrané hlavičky a Takový mini stadionek, ty ve. Vůbec není hoden oslav našeho titulu. Má Bournemouth, tam jsem slavil vír. Capital One Cup. Jo? A jo? Asi ne, já jsem prohrál v finále. Dobrý. Ty jo. pěkný. Ale roh, teď máme šanci. Tak kratší. On asi vyběhne ten golman pro ten míč. Kratší, pojď. Pojď před vápno. Hlavně spracovat nechápu, proč proti němu sprintovat. To byl milimetr. To je přepni se mi na to. Ne. To bylo úplně na full toho. Dobře vybojované. Sorry. V pohodě, ať už se to neopakuje. Ty vole. Tak jste si zavázený. Jo. Hezky veny. Špatně veny. To chtěl asi vykombinovat. Já jsem nevěděl kam. Ty vole. Ty píčo. Otočky ještě zády vůbec neměl ten míč pod kontrolou, no. Úplně napřed. Na to jsem byl krátký. Dobře. To jsem si zlomil nohu, když jsem kopal, ne? Tak to dej. No nebo. A to tam na centru. Roh. Je centr, škoda, že jsem tam prostě neodtlačil, no, nevím. Pojď. Kratší. Pomocka. Dobrý. No ale on to stihne ještě, ty vole, to je fakt. To, ty vole, tam jsou dva dole. Dobře, ještě našel. Jo, pěkně. Tak centr. To úplně naplno. Já jsem nechtěl naplno, jsem chtěl dát kousek před tou, on to pak taky ze 12. A dobře, že to nerozehrál teda hnedka. Tam byla díra. No šlo, když si to odkopnu. O, ty vole, ještě zraněný, offside. Pojď se přeruší hra. To ono, zraněný offsidy jsou nejhorší. Tady je offside ještě k tomu. Ale pak můžeš běžet, Lebrone? Nevím, mám nad sebou švýcarskou a ještě se tam šáhám. Ale tak běž, jo. No jo, no. Hezký. Hezký, Mendo. Pěkně. Yes! Výborně. Nádhera. Výborně. Yes. Výborně. Výborně, výborně. Jo, dvakrát výborně, sakra. Pěkně, Mendo, ty. Jsem věděl, že jsi klíčový hráč. Jo no. Díky tobě mám asistenci, opravdu seš výborný. No, to je přesně to, co... No, takže jsi to podělal. Ty vole. Vyhrál hlavu.
Tači. Dobrý naše. No jo, jasně. Ty vole. No jasně. Tu pěkně. Já jsem úplně bezstaven. Tady za ty chyby já taky, no, já tam Sprintovám. ale dobrý. Jim teda štěstí. Já to pošlu dopředu. Hezky. To prd. Pěkný sklus. To viděl, ale já musím přihrát. Hezky z kapy. Já si Jo, ty jsou, no měl jsem přihrát. Nahoru On sklus. ten předkup byl celkem zase velký. Hezká střela. Sorry, to byla strašně pomalá. Ty kdyby se tam přihrál, tak by to tam bylo úplně na brankář. Jo, jo, já vím. Já to nemyslím jako zlé, jo, ale... Ne, však jo, tam byl mrda určitě. To já to myslím zle, příště to prostě uděláš nebo letíš. Jako jo, když jako nejde vyloženě o titul a nejde tak nějak se v pohodě. Jej, škoda. Ale pěkný tlak. Už neměli snad, to už Tam musíme by dát 2 vidět. góly. Lebro nemlč radši. Teď víš, Já že ta hra vyzývám umí udělat EA. všechno možné. Srazila. Dršubu, Lebronet. Začíná noc. Tož taky hubu, kdybys to neřekl. Je fajn mít kamarády. To je mi úplně jedno, že zadní tyč volá. No to jsem si všiml. Vole. Počkej, on nakonec písk faudič, ten tam ležel celou dobu. Lebronet, tak ty prase fakt ani v těch posledních minutách. Tam nebyl já, ale. Byl u toho, to stačí. Jo, to jo. Toho jsem byl. Bíl? Byl. Pěkně. Byl. Hele, střílej. Ty vole. Já jsem teda Utíkej, rychlej. Lebrone. Hezky. Skoro do brány. To byla oslava. To byla oslava, 3. titul v řadě. To už se. Pro nedá ani slavit. Ano, to se neslaví 3 tituly v řadě. Pěkná. Menda to Yes! Pěkně. Mistři. Třetí titul, to je trapná hra. Vzkaz pro EA. Ano, Easy To je tohle ubohý. sto. Hele, není to nějaká nová obtížnost? ano. A je to tady Když oslava. zjistíme, že hrajeme první divizi v bronz kategorii. Teď tam to odemče mezi nula. Odemče, ty vole, to je výraz. Odemkne mnohem horší. Ne, odemkne je česky. Ty já tam stojím úplně nalevo, úplně od To vás. byla velkolepá Já oslava. jsem tam měl, nás měl teda všechny na jedné straně. Poprvý. Pěkný. No nádhera. Ty vole, zlatý.